Ahoj děti, podíváme se na stranu 36, trojúhelníky. Na tomto rámečku je hodně informací o trojúhelníku. Video, které mi to určitě přehledně vysvětlí. První informace, trojúhelníky jsou rovinné útvary, leží v rovině. Dodávám, že se dají vystřihnout. Trojúhelníky mají tři strany, tři vrcholy a jejich strany svírají tři úhly. No, také, když se to jmenuje trojúhelník, tak tady je troj, tři, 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 tři strany, tři vrcholy, tři úhly. A Tereska mezi tím narýsovala trojúhelník a teďka dokazuje, že má tři úhly. Jeden, druhý, třetí. Takže trojúhelník, trojúhelník. Další informace. Vrcholy trojúhelníku popisujeme velkými tiskacími písmeny vrcholy trojúhelníku na obrázku. Vrchol A, vrchol B, vrchol C. Teresko, najdeš nám je, ty vrcholy, popíšeš ty vrcholy. Tři vrcholy, ano, je to trojúhelník. Vrchol A, kde leží? Tady. Vrchol B, zde. A vrchol C, tady. Výborně, takže už máme posané i vrcholy a další informace o stranách. Strany trojúhelníku jsou úsečky, které mají krajní body ve vrcholech trojúhelníku. Strany trojúhelníku zapisujeme jako úsečky nebo je zapisujeme malými písmeny. Nejdříve by to chtělo ty strany, úsečky, nalézt. Takže tři strany hledáme. Ano, modrá strana, zelená strana, červená strana. Tři strany jsou nalezené. Ale tam jsem si všim, že se to popisovalo nějakým dvojím způsobem, jak to tam bylo napsáno. Strany trojuhelníku na obrázku A, B, B, C, C, A nebo C, A, B. Tak v tom bych chtěl mít pořádek. Vysvětlíš mi to, Teresko? Ta A. Jak jsem předtím říkal, modrá strana. Mám dvě možnosti. Buď strana AB, jako úsečka s krajními body, a nebo pomocí malého písmene C. Jdeme dál. Předtím jsem říkal, zelená strana, ale popíšu to jako stranu BC nebo malé a. A ještě, co to byla? Červená strana, že jo? tak, tuto stranu, strana AC nebo B. Výborně, ale tady si myslím, že je nějaké ještě nějaké pravidlo další. Strana A leží proti vrcholu A. A jo, strana A leží proti vrcholu A, strana B leží proti vrcholu B, strana C leží proti vrcholu C. Tak to první už vidím. Strana B leží proti vrcholu. Ano. A ještě strana C leží proti vrcholu C. To je takové zjednodušené popisování těch stran, bezvadný. Takže, co jsme se tady dozvěděli? Trojúhelník. Slyším tam trojku, tři strany, tři vrcholy, tři úhly. Vrcholy trojúhelníku jsou body a popisujeme je velkými tiskacími písmeny. U strán mám dvě možnosti. Jednu pomocí krajních bodů té strany té úsečky AB BC CA a nebo pomocí, kde to bylo, zapisuje malými písmeny, ale proto platí takové pravidlo, že proti vrcholu je vždycky stejný název strany. Takže proti vrcholu C strana C, proti vrcholu A strana A, proti vrcholu B strana B bezvadný. Hodně informací, doufám, že si je všechny zapamatujete a doufám, že se vám podaří třeba takovýhle trojuhelník ABC s popsanými vrcholy a stranami také narýsovat.